Ahoj lidi, zdravím vás tady v kanálu při dalším videu na hru Minecraft. Tentokrát je to druhý díl a je to konečně se mnou Lewis. Ahoj. Nejsme opakovaně spolu, protože on se mě bojí, že bych mu všechno vyžral. a já to zatím stopnu, abyste nemuseli tady čekat nějakou dobu, než se to spustí, takže pro vás to bude možná sekundičky. Ahoj lidi, jsme zpět a už se začalo hrát? To všechno zmizelo. Jo, to je dobře. Uděláme si tady asi, no, už mám gold věci. Jasný. Fakt? Ne celý, ale něco mám. Mám helmu a boty. Jasný. Fakt, tak si pak můžu podívat na video. Už natáčíme? No. Aha. Tak to. Koukal jsem na to tvoje minulý video a ty jsi pěkně kecal, že máš prý železný věci. Já vím. Ty jsi umělec na lhaní, ne? Jsem tě musel to jako odstrašit. No, že jsi neodstrašil, protože jsi měl dia věci. A co, já jsem dal zevnout dřív než ty. No právě. Tím pádem jsem borec já. No a to seš teda borec. Největší. Týpek, Jo. pán. A nejen co všechno, protože jsi nejlepší na světě. Všechno je asi. No však ne, no. Ještě abych nebyl, sakra. No však nejseš. Já Měl být viděl vtip. jsem. Ne, nejseš. Aspoň bude pro mě víc diamantů, budu si moc udělat. Dia věci celý. Děláme si železný krumpáč. Už máš železný krumpáč? Já mám všechno železný. A já mám první diamant. Třetí diamant. Čtvrtý. Já kecám. Ne, fakt mám to už 4. A tady bude 5. A 6. Já mám teprve dřevěný ten krumpáč. Já ne, já už mám 7 diamantů. No jasně. Mám, no. Jak minule, co? No však jak minule. Prostě jsem lepší. Nejseš a prostě tečka. A nezáviď furt. Nezávidím. No tak vidíš. Prostě mám plno dia, no. To se stává. Hele, tam je diamant. Já mám všechno železný. Jo, Pokud to vypeču, tak jo. tak ale pokud to vypečeš. Asi si udělám chestplate. Ještě meč si uděláme. Tady kdybych nás zautočil, tak vlastně se rozsekám. Asi ne. To asi jo, no. Tady byste dostali půl papulí. Tak jdem hledat další dia. Ty vole, zalez. Tak co už máš dia? Všechno mám diamantů, ty české. Ale prdla víc, ty určitě. Bych ti tak mohl věřit. Nechci věřit. Nevěřím. To říkáš vždycky, že máš železný věci přitom. Ne, no předtím jsem nelhal. No to jste dolhal. Asi jenom víc. Jsi říkal, že máš železný věci, přitom jsi ještě neměl možná ani ten meč. Jsi velice ulhaný člověk. Jenom víc. Rozený talent. Já vím. No a další dia konečně. Že diamanty konečně. Kolik diamantů? Teďka vypaluju 2 na meč.
Tak vidíš. Já vypaluju. Ty vypaluješ dia? Říkám kraftu. O, další diamant. Ještě bych potřeboval zpět Tak jo. diamantů. 20 diamantů. Jo. To určitě. No jeden to tady píše. Aha, to bych Že viděl. má 20 dia. Ve snu. Nebo na Možná nějakým ještě jiným tam. Minecraftu. Co? Možná na jiným Minecraftu. Ježišmarja. Už potřebuji další diamanty. 30 Rozsyp- diamantů. Jo, jasně. Teď mi odepsal. Ale už tě asi kecá, ty koníno. Taky na všechno naletíš. Neradíš, nekecá. Ale prosím tě. Jak ty to můžeš vědět? A jak ty? No, znám hráče, hlavně tebe znám. A co? No ty seš ukecaný. O, jeden diamant. Tamhle byl diamant, honem pro něj. Jo, diamant. Sakra, ještě potřebuji pár diamantů, mám diakalhoty. Jo, 20 milionů dia. Ty jsi tak ukecaný. Do prde, ale sporný. To nedáváš, viď? No, nestíhám craftit ty diamanty. Ty vole, my jsme tady jen dva, jo. Co když nás teďka zaútočil? A ne, to by bylo moc brzo. To byste poumírali moc brzo, viď? Jo. To chce díl. Teďka vůbec nemůžu najít žádný diamant. Já žádný žád. To je divný, kdy ty seš přece černý. Já vím, že čmuchám. Čuchací radar. Ne, Máš ho zapnutý na plný otáčky? napadl. To je dobře, to musíš. Já fakt nenajdu teďka žádný diamant. Ty jo, my máme nevýhodu, my jsme jen 3 v týmu. My... 4. A. Vždyť jo, máme nevýhodu. Máte mrtvý v trase. Jo. Ty vole, mě padne diamantový meč, nerozbitnost 1. Moc nejdu. No, to je nejlepší, co může padnout. Že bych si udělal další diameč a zkusit štěstí, ale jo. Aspoň pak budu větší mít sílu na boj. Aspoň tohle vy se pak zabijem. To si jenom myslí. Ne, to vím. Tak, uděláme si. Ať mě padne ostrost 1. Což vím, že mě nepadne, ale aspoň za zkoušku. Já budu mít smůlu. Ostrost 1, diameč. Ty vole. To je dost. Vem si diameč, brácho. Dík. Ne ty. Já tady zbrojím moje lidi. Už jsi diamantovej? Celý. No vážně. Jo, tak přijď k nám. Ještě nemůžu. Se bojíš, viď? Mrti, kámo. Já se ti nedivím. Já bych se mě taky bál.
natáčíme stále a stále. Mhm. Takže tak. Nějaký týpek mi dal železo. Jo. Nějaký fakt drsnej chlap. Už se nás bojíš, co? Ne, ani trošku. Já víš. Víš, že už se nebojuje. Já vím. To si ne. To sbírám diamanty. Kolik máš diamantů? Teď 3. No jo, no. Potřebuji ještě pár, no. Aspoň ty 4. Možná mám dobrý meč celkem. Kurva, jsem mrtvý. Jo? Jo, Naši vás zabili. já vím, no. Však naše jsou nejlepší. Já vypad mrtě trapnej meč, tak to je jedno. Dám na běhání. Tak já už jdu taky na útok. My jsme už tady zlatý, železný a diamantový. Takže No. vás tady rozsykáme, ještě cucky. Žlutý a červený už vypadají, už jsou jen modří. A ty jsou tamhle. Já mám jenom diamantový chestplate a meč, diamantový, který mám ostrost 1. Já jsem měl ženo železo. Jo. Mhm. Jo, už jsou tady naši zelený. O, jednoho jsem zabil. A budu hlídat východ. Vyhráli jste. Jo, dobře mi. A to jsme nestratili ani jednoho. Vy jste byli celý diamantový skoro, vy jste tak mrtví. Musíte se umět expit. Neukončíme to už. Jo. Tak čekej, jdeme na Bridges. 1. Tak čekej na mě. Už jdeš? No, jsem tam. Takže lidi, doufám, že se vám toto video líbilo, pokud ano, dejte like. Velice nás to podpoří v další tvorbě, doufám, že i příště bude takhle vis. Jo, snad jo. Snad. A my se teda s vámi loučíme, tak čaute. Jo.